zpátky Blaine. A puk za sebe na Jergla, Okuliar. Left. Stezka vyráží a to byla obrovská šance, ve které se teď ocitl Aleš Jergl, byl kousek od svého třetího přeslovkového gólu. Domáte Jergla. Tady vidíte ještě tu střelu, myslím, že to byl McCormack, který pálil od modré čáry a Jergl tam nebyl daleko od té dorážky, ale samozřejmě ten odraz je tak rychlý a podívejte se, ještě ten puk skáče. To pro něj byl také rychlý konec, proti Vítkovicí před kolem. Teď tyčka zachránila Machovského a potom vytrčil svůj levý beton proti dorážce Lukáše Krenželoka. Tak Dominik Lakatoš. Aha, ona tam byla jemná teď špičkou brusle, takže to maličko změnilo směr. A navíc zakrytý výhled. Všechno dohromady. A pak perfektní reakce Matěje Machovského, který vytrčil levou nohou a zabránil dorážce. No, ale tady to byl, faul na, myslím, že to Lukáš Krenčelok. Lakatoš chtěl pod tlakem posunout puk na Krenželoka, ale naopak na druhé straně. Rána, ta už opravdu teď se odsila o brankovou konstrukci. Ethan Varek. Hraj puk, hraj! Tak. Zatím dnes střelcům není čáno. Hraj puk! Dobrý! Ty hrají se svými strážci. Lakatoš. Rychle byly odehrány první 4 minuty třetí třetiny a Matěj Machovský připraven na tenhle pokus Rastislava Deje. Tak se podíváme na tu šanci Jakuba Stehlíka. A tady ten obražený kotouč, okamžitá snaha trefit zadní. Aha, helma, vyrážečka, helma a zpátky. Petr Kalina tak dostal facku od puku. Naštěstí do toho tvrzeného štítku, takže je to bez následků. Tohle krásná rána Vereka. A jas neuspěl. Ale všichni tři hraniční hráči suverénní v nájezdech, tak jak se střelcům nedařilo v utkání. Teď Jardo, Verek i McCormack překonávají Aleše Stezku. Zase jako pravák, nejetí zleva. Teď si Aleš Stezka si myslím stáhl, že tou lapačkou.